Ahoj všem, tady je Tomášek z eSuby a dnes si představíme novou grafickou kartu, kterou tu mám před sebou. Jedná se o Radeon RX 580 v OC edici od Asusu. Tato herní grafická karta si poradí s drtivou většinou moderních her, které můžete hrát ve vysokém rozlišení na maximální detaily. Má 8 GB paměti, taktovaných na 8 GHz. Připojit k monitoru lze skrze HDMI, DisplayPort a DVI. I ve větší zátěži je karta dost tichá, což samozřejmě ocení hlavně ti, kteří paří pozdě do noci a nechtějí moc rušit své okolí. Karta svým výkonem bez problémů utáhne i virtuální realitu. V balení naleznete i apku GPU Tweak 2, se kterou můžete z vaší karty vytřískat ještě větší výkon pomocí přetaktování. A také program XSplit Gamecaster, který znají především všichni streameři. Když si to tedy shrneme, vysoký výkon, 8 GB paměti s možností taktování a tichý chod i ve velkém zatížení. Pokud tedy vlastníte nějakou starší grafickou kartu, tak tato karta, která se pohybuje v ceně okolo 8000, je ideální variantou.